Těpic sněhuláci, vítám vás u dalšího dílu naší hudební miniškoly. Dneska vám ukážu, jak naspídovat svoje pacinky. Ukážu vám úplně easy cvičení. Zahraju dvě doby osmin, pak nahodím do Mod a přejdu do double timeu. První doba, druhá doba, třetí doba, čtvrtá doba. Přátelé, zrychlili jsme k novému roku. Příště vás čeká vánoční speciál i s nadílkou. Tak koukejte sekat latinu, jinak Ježíšek nepřijde. Za kapelu do tap-tap se s váma loučí Petr Burda a odebírejte tenhle kanál.